Pro studium na FSVUK jsem se rozhodl poměrně jednoduše, protože celá moje rodina je zaměřená hodně na mezinárodní vztahy, na zahraniční vztahy. Zajímala nás doma velmi Evropská unie, můj tatínek vyjednával vstup České republiky do EU a v té době to správné místo, kde se zorientovat v evropské problematice, byla právě Fakulta sociálních věd. Studium mezinárodních teritoriálních studií spočívá v tom, že vám fakulta nebo institut dá vhled do ekonomických vztahů, politických vztahů, kulturních vztahů, geografie a historie toho daného regionu. To je společné pro celý bakalářský cyklus. Na evropských studiích bylo už to studium orientováno pouze na historii, vývoj a současnost evropské integrace. A to, co myslím, že bylo velmi specifické a velmi dobré, že se celé studium orientovalo hodně na současný vývoj, současné vztahy nebo naprosto soudobou historii. To bylo v České republice tehdy neobvyklé a bylo to velmi užitečné pro moji další kariéru. Co považuji na IMS a na celé Fakultě sociálních věd za obrovskou devizu, jsou kontakty. Ono to zní tak banálně, ale ono to vůbec banální není a v podstatě není ministerstvo nebo nějaký důležitý úřad, kde nepracuje nějaký absolvent IMS nebo FSV, kterého znám. To, co opravdu musím zdůraznit, je, že to nejdůležitější, co mi fakulta dala, byla moje žena Daniela. Seznámili jsme se na fakultě, začali jsme spolu chodit chvilku po fakultě a máme 2 krásné malé IMSačky doma, takže to je to úplně nejdůležitější, co by studium dalo. Já jsem absolvoval Fakultu sociálních věd těsně poté, co jsem absolvoval Sorbonu a měl jsem tehdy obrovské štěstí. Začal jsem pracovat rovnou jako asistent europoslance Josefa Žilenice, bývalého ministra zahraničních věcí. Pak začaly přípravy na české předsednictví roku 2009, to jsem si nemohl nechat ujít, takže jsem přešel na Ministerstvo životního prostředí, pracoval jsem tam v odboru EU jako jeden z koordinátorů předsednictví a po předsednictví jsme se s manželkou rozhodli, že chceme ještě trošku cestovat, než budeme mít děti a pracovali jsme 2 roky v Norsku. Pracovali jsme oba v environmentální nadaci, která pomáhala průmyslu hledat přírodě blízká řešení nebo šetrná řešení ke klimatu, která jsou zároveň výdělečná. To je trošku jiný přístup, než který máme v České republice. A já jsem od roku 2013 pracoval na Ministerstvu průmyslu a obchodu, nejdříve jako ředitel odboru EU a následně i k tomu jsem dostal do vínku i odbor vnitřního trhu, což jsem si maximálně užíval, protože to byla nesmírně zajímavá agenda. A pak se začalo blížit předsednictví České republiky v Unii znovu, které začne v červenci 2022. A z toho důvodu jsem se nechal vyslat na stále zastoupení v Bruselu. To je tedy zastoupení při Evropské unii, kde vedu úsek, který má na starosti zejména agendy Ministerstva průmyslu a obchodu, vnitřní trh, průmysl, patří tam energetika, digitální politika. Možná bych to neměl říkat, ale jednou z důležitých věcí, které mi fakulta taky dala, byl i čas. A ten čas mohl každý využít, ten volný čas, mohl každý využít, jak chtěl. Někdo ho využil ke studiu, někdo ho využil k práci, někdo ho využil k jinému zdokonalování, někdo ho promrhal. A to si myslím, že odlišovalo absolventy, ty, kteří ten čas nevyužili a ty, kteří ho využili. Na studentská léta na Fakultě sociálních věd vzpomínám intenzivně, protože jsme se spolužáky neustále v kontaktu. Teď, když jsem v zahraničí, máme aspoň WhatsApp, takže se vídáme přes video nebo si píšeme přes WhatsApp a když jsem v Praze, tak kdykoliv můžu, tak zajdu na pivo.